Tohle je pole čísel. A mě by děsně zajímalo, jestli někde v tom poli se nachází číslo 45. Pokud o tom poli nic nevíme, tak těžko najít nějakou snažší cestu nebo nějakou kratší cestu, než prostě postupovat projekt po prvku a ptát se, jestli to zrovna není 45. Není na 0,45? Ne, je tam trojka. Na jednice? Bohužel, sedmička. Na dvojce? Ani tady to není. No a takhle můžeme projít celé pole a buď na tu 45 narazíme, anebo taky nenarazíme. No, takže v tom nejhorším případě, což bude tedy tehdy, když tam to číslo nebude, tak nám to zabere právě tolik operací, jaká je velikost, jaká je délka toho pole. Když si délku pole označíme jako n, takže máme v našem případě máme 9 prvků, tak jsme potřebovali 9 kroků k tomu, abychom zjistili, jestli tam ta 45 je nebo není. Složitost tady tohoto prohledávání, kterému se říká také lineární prohledávání, je lineární. To se dobře pamatuje. Lineární prohledávání a má lineární složitost. Protože jsme museli udělat o n kroků. Což znamená právě, že asymptoticky je to n kroků a v našem případě je to dokonce přesně n kroků. N porovnání, které jsme museli provést. No ale něco jiného je, když to pole je seřazené. Pokud to pole je seřazené, pak nemusíme nutně takhle prohledávat úplně, nebo ptát se úplně na každý prvek. Můžeme udělat něco mnohem chytřejšího. Takže si představme nějaké seřazené pole, nebo možná si radši nepředstavujeme, radši si ho rovnou vyčarujme. Tady máme seřazené pole od nejnižšího prvku trojky až po největší 55. No a toho, že jsou prvky seřazené, využijeme k tomu, abychom jedním porovnáním získali co nejvíce informací. Zatímco tehdy, když to pole bylo neseřazené, tak jsme prostě jedním porovnáním zjistili, že ten prvek není na jednom indexu. Super, mohli jsme jeden index vyloučit. Tak tady se pokusíme náš užitek z toho jednoho porovnání maximalizovat, tím, že vyškrtneme třeba celou půlku pole, kde už budeme vědět, že ten prvek není. No a z toho taky vychází název téhle metody, což je binární vyhledávání. No a podívejme se teďka na tom, jak to funguje na poli, tak jako vidí na začátku počítač. To znamená takhle. My na začátku nevíme ta konkrétní čísla. To znamená, jediné, co víme, je, že ta 45, pokud tam někde je, tak musí být v tady takovémto rozmezí. Celou dobu si budeme udržovat interval, kde by se ta 45 mohla vyskytovat. Tady nějaká levá mez, to je na začátku 0, a pravá mez, to je na začátku 8, čili poslední index toho pole. No a teďka, co uděláme, je, že se podíváme do prostřed této oblasti, počteme si prostřední index, to je 4. Podíváme se, co je tam za číslo, je tam 21, a porovnáme tady tu 21, porovnáme s hledaným číslem 45. No a protože 45 je větší než 21 a protože to pole je uspořádané, tak pokud tam ta 45 někde je, tak musí být vpravo od 21. Čili musí se vyskytovat někde tady. Můžeme tu levou mez přesunout až na hodnotu 5. Pravá mez zůstává zachována. Jo, někde tady, pokud tam 45 má být, tak to musí někde v tomto intervalu. Z toho vyplývá, že my vůbec nemusíme prohledávat tyto prvky. To je ta úspora oproti tomu lineárnímu prohledávání. My se na některé prvky vůbec nepodíváme. Teďka jsme zahodili dokonce hnedka půlku prvku. To je úplně super. A teďka tohleto celé zopakujeme. My máme nějaké podpole, jo, je to prostě od indexu 5 do indexu 8, ale jinak je to úplně stejná úloha, jakou jsme měli na začátku. Je to nějaká prostě posloupnost prvků, seřazená a hledáme v nich, jestli tam je 45. Takže se podíváme do prostřed této oblasti. Teď tady uprostřed jsou dva prvky, takže vezme jeden z nich, to může být ta šestka. Zjistíme, co je tam za hodnotu, že tady je 48. A 48 porovnáme s 45. 48 je větší než 45, takže pokud by tam ta 45 někde měla být, tak musí být nalevo od 48. Tím se nám ten interval, ve kterém budeme ještě hledat, zužuje na jeden jediný prvek, kde by to mohlo být, to je tady.
teď už ta levá a do a pravá mez budou sobě rovny. To je jeden jediný prvek. Zase, ty prvky, co jsou napravo 48, vůbec nemusíme prohledávat. A hledáme teďka pouze v tady této oblasti. Podíváme se do prostřed této malé oblasti, což je shodou okolností zrovna tento prvek. Tam je 30. Fajn, porovnáme 30 a 45. 45 je větší než 30. Čili pokud by se měla někde vyskytovat, tak to musí být napravo od indexu 5. No ale tím se dostaneme, a co, což je teda 6, že? Tím se dostaneme do situace, kde se nám ty indexy překříží. Pravý index je na, nebo pravá mes je na indexu 5, zatímco levá mes bude už na indexu 6. Došlo k překřížení a oblast, kterou nám tyto dvě meze vytyčují, už je záporná, nebo je to, můžeme říct, jednobodová, každopádně už tam není žádný prvek. Je to, jako kdybyste, ptáme se vlastně, jestli ta 45 se vyskytuje někde v tady této oblasti. A tam už nic není. A to právě poznáme tak, že se nám překřížili pravý a levý index. Jo? Levý je napravo od pravého. Takhle poznáme, že tam teda 45 není. Algoritmus by mohl vypadat nějak takto. Takže voláme binární vyhledávání pro seznam, hledáme v něm tady tuhletu hodnotu, co je předána jako druhý argument, a udržujeme si nějakou levou a pravou mez, což jsou na začátku ty úplně nejlevější a nejpravější index. No a to úplně nejzajímavější z celého algoritmu se děje tady v této části. V momentě, kdy zjistíme, že uprostřed toho našeho intervalu, což je tady to seznam střed, je hodnota, nebo je hodnota, která je větší než ta, kterou hledáme, tak víme, že ta naše hledaná hodnota, pokud tam někde je, tak musí být nalevo. A proto rekurzivně zavoláme naši metodu binární vyhledávání pro ten zmenšený interval, pro ten levý interval, nebo interval, který je nalevo od našeho středního prvku. A to je od levé meze, kterou zachováváme, po střed méně 1. Naopak, pokud ta hodnota bude větší, tak zavoláme binární vyhledávání pro interval, který je napravo od toho našeho středu. Takže střed plus 1 a pravou mez zachováváme. No a pak ty dvě jiné situace, které můžou nastat, které to vlastně ukončí, ten náš algoritmus, je buď když na tu hodnotu narazíme, což je tady, a vracíme true, anebo když jsme na tu hodnotu nenarazili a meze se nám překřížily, že pravá mez je menší než levá mez, čili už nám nezbývá žádný další prostor k hledání a tím pádem vrátíme false, prvek tam není. Takže tato metoda, funkce binární vyhledávání, tedy vrací true, pokud tam prvek je, a false, pokud tam není. Mohli bychom třeba chtít, aby nám vracelo přímo, aby nám ta funkce vracela přímo hodnotu, jako index toho prvku, to by nebylo tak složité zařídit, místo true bychom tady vraceli ten index v středu. A pak bychom třeba chtěli, aby v případě, že tam ten prvek není, tak to vracelo třeba minus jedničku. Nebo něco podobného. Takže tohle je algoritmus, který je rekurzivní. A ten algoritmus je rekurzivní, ale on velice snadno lze napsat i nerekurzivní algoritmus pro binární vyhledávání, kde bude prostě jedna smyčka while, to doporučuji teda, abyste se vyzkoušeli napsat, kde ta podmínka v tom while cyklu může být například taková, že dokud se nepřekříží právě levá a pravá mez. A v rámci toho while cyklu probíhá úplně to stejné, co probíhá tady. Upravujeme levou a pravou mez, a pokud ten prvek najdeme, tak můžeme z cyklu vyskočit a vrátit true. Pokud ten cyklus skončí, kvůli tomu, že se nám meze překřížily, tak můžeme vrátit false. No a když už jsme teda vymysleli ten super algoritmus, tak by nás mohlo zajímat, k jakému vylepšení došlo oproti tomu lineárnímu prohledávání. My jsme si tady všimli, že na rozdíl od lineárního prohledávání my některé prvky vůbec neprohledáváme. No ale kolik těch operací je teda potřeba? U lineárního prohledávání bylo potřeba n, tak kolik jich je tady potřeba?
No my vždycky zahodíme půlku pole. A když zahazujete půlku pole, tak to znamená, že nějaké kt iteraci, když jsme na řádku n prvků, vždycky jich vezmete jednu polovinu a to uděláte kkrát. No a tohle to děláte tak dlouho, dokud vám nezbyde oblast, dokud, buď ten prvek teda nenajdete, ale v tom nejhorším případě to děláte tak dlouho, dokud nebudete mít oblast, která je méně než jedna. No a pokud si z toho vyjádříte to k a hledáte nejmenší k takové, které to bude splňovat, tak dojdeme k tomu, že budeme potřebovat logaritmus, dvojkový logaritmus n. Ještě bychom měli vzít, proč k bude celé číslo, tak to bude nějaká dolní celá část, většina o jedničku. A to není vůbec podstatné. Podstatné je, že počet operací, které potřebujeme, je tím, že zázeme vždycky půlku pole logaritmický. Takže asymptotická složitost je o log n. No a je to teda dvojkový logaritmus, takže kdybychom si to měli ustrovat na nějakém konkrétním příkladě, tak pokud budeme mít třeba pole o milionu prvcích, tak zatímco u lineárního prohledávání bychom potřebovali milion operací, abychom to celé pole prošli, tak tady bychom potřebovali jenom dvojkový logaritmus z milionu. No, dvojkový logaritmus z milionu bude přibližně 20. Takže to je docela velká úspora, jestli máte provést milion porovnávání nebo 20 porovnávání. Takže jak je vidět, u velkých n ta úspora je obrovská a binární vyhledávání se vyplatí, ale samozřejmě nevýhoda binárního vyhledávání je zase v tom, že má omezené použití. Museli jsme mít to pole seřazené, abychom mohli binární vyhledávání použít.